Hej? Tady v té plošti by mohla být aspoň tam mlha, vole, protože tady stejně nikdy se nemáš za co skovat, vole, tady by to vůbec nevadilo. Stejně viděl na jo, 88, kolik to polivovalo lidi. Někdo pekáda? Tady jsme padali a tady nás killnuli, vole. Jdem tady do Zharu. Tam nás taky zabili, vole. Jdem, pojďte do Elzharu, tady jsou sídláky. Kde Elzhar, aha. Vole, jdem bokem jak prase. Takhle ještě na pekádu můžeme hopnout teďka. Ne. A jak se ti líbila Hacienda? Pojďte do Humada, vole. Já jsem ještě nebyl. Kam? Ne, no, tak jo, pojďte tam. Jo, tak jdem. Víte, že já nepůjdem třeba tady? Můžem. Tak tam, vole. Tady vždycky nic není, to je rozdrbané město a tady prostě nikdy nic není, vole. To je prostě mazec, vole. Halo? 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 To furt řeš, halo, vole. Vy říkáte halo, tak já jsem se z toho odpojil. Když jsi říkal halo, když to vůbec nereaguje ta hra, vole, ne, že si tady někdo nahlas, vole. On po každý na to zareaguje, po každý, vole. Když řekneš halo, tak... Piča, proč padáš na můj barák, vole? Kdo? Ty, kdo jiný. To je můj barák, vole. Nikdo jiný nedělá, vole. To je můj barák. Mačej to, tě seknu, mačej to. Proč hajte to? To je za baráky, že tady je úplný hovno. Je trojková vesta. Je šestková vesta. Piča, po někdo střelil, vole. Kurva, nelesem, vole. Ty vole, Turci, vole, nervózní, po mě střílej, já musím i Dušanovi to tam lutit. Ale jdu přes cestu, vole, vidíte, já jsme v zóně, vole, pohoda, vole. No. Výtečně. Ale mám pánev, jenom. No, jsme v zóně, vole, to se počítá. Au, akáčko, nice. No, piča. Vidíš, kdyby šel sem a ne tam ke mně, vole. Jo no. Já jsem nikdo nepadal si myslím, že? Max padal Afkaři. Tady. Afkaři, ne? O, oh, trojkový baťoga vesta, nice. Piča. Koni, chceš potěšit? No. Dělám si prdel. Já vím, že jo. Mám ani trojkovou helmu. 8 scope mám. No ty, že... Kurva, najít něco na bobobla, na co to dáš, vole. Na bobobla, na co to dáš, vole. Co v piči z toho lutu tady, vole. Já jsem na tým dobře, vole, asi nestěží, vole. Já jo, vole, já mám pistolku jenom. Tak vole, musíš to mě hledat. Já se na to pořídím to pače. Kurva, tady je cesta na střechu, ale tady nic není na té střeše, proč jsem sem lezl do prdele, vole. To stěkáš, vole, jsi hrozný, vole. No, tak vole, většinou na střechu by bavala loot docela. Jsi PUBG, vole. Tady došel do druhého patra, je tady jenom pistola, vole. Já jsem se šel taky vůbec. Tady, tak tady je AKčko, pojď vole, mám to označený. Co? Halo, tady padá. No já už jsem si našel, já tady mám M16 a M-ku. A tak 200 nábojů, takže pohoda. To je vymenovala. A vůbec nepotřebuji tady takové věci. No, takže mám 180 nábojů jsem našel. Bylo na jedném místě. Takže ještě vidíš, že jsem to úplně jsem to čul. Jestli na to mám vysrat a nemám tomu chodit pro to AKčko, to bylo jasný. Takovej mega loot bych přišel.
Ještě tady je lékárnička, ty vole. Tady vole, energetiá. Já ho zabiju, vole, já ho jdu zabít. Ještě že tak, vole, to byl jediný štěstí, vole. Ty tam půjdu pro ty náboje, kurva, jsem ti to tam nechal, vole, jak bemeno, vole. Ale dík za snahu. Naposledy, vole. Jo, painkiller, hele. Ty vole, už to mám těch energetiáků a painkiller. No, kde padali ti borci, vole? To je jedno. Flash Hider na SR-ko, chcete někdo? Já tady vidím, to bude jedna. Halo. Flash Hider na SR-ko, halo. Tady už někdo vyskočil blízko. Oknem. To jste to byli vy? Ne. No, tady je to vylučený, kde jsou. Pičo, tohle ne, ten barák nemá ani okno, děláte si prděl? To jsou ty červený. Já už jsem běží, jo, jsou tady. Jo? Jo. Máš je tam? Tak kouku jsou, to je. Pičo, tak se přehoj. Jo, tak na baráku. Bohužel barák nemá okno, takže já ven nevidím. Já jdu za tobou, deple. Já tě zachráním. Ty pičo, to laguje, vole, kurva. Ty pičo, to se nedá hrát, jak to portuje. Ticho. A někde, vole, stojí a čeká. To je jasný. Ale tady ve vedlejším baráku, možná. Hned tě vyndá, uvidíš. Rušnem to, pojď. Výborný vesta. Pičo, vole! Co, já to teď nemám vestu. Ty jsi říkal, že máš trojkovou, vole. A já jsem si tebe dělal prdě, to jsi nepochopil. A. Já jsem si ho automaticky vzal tady tu. Je flash hider na AR, poberu. Ku, kde jsi to, vole? Tam bude jedničková ve sledu. Ty borci, kurva. Ty bude jedničková, já jsem se sundal, tak se vem. Proč to nevím, no, tady je to otevřený, no. Takže tady někde musel být. Kde? No tady je to otevřený. To malým, tam jsem byl já. Tady jsi byl ty, jak jsi teď já? Já nevím, kde jsi. Kurva. Proč máš jedničkový batov, kur? Kde? Kde? Patře. Kde? U tebe v baráku? Haló? Jsi to zabil? Já si možná vezmu to AKčko. Asi určitě se ho vezmu. Jík. Ještě na čem jdu, co to má? Ještě na čem jdu. Potřebu, jo, for grip potřebuju. Prostě borec, vole, posraný a stál tady celou dobu, vole. Klasika, vole. Klasik, já nemám ani red dot. Mám jen holograf, vole. Já mám red dot a osmičku. Řekni, kde jsou ostatní ti vůdci, ale pavlpci, ale. Podle mě byli javk. Kde? Nebo to lívli nebo něco. To auto. Autisko, co to je? Ty rotundy. Tam něco dává. Jo, jsou tady náboje. Já mám, kolik já mám, kdo to AKčka nábojů, vole.
co stalo? Tak jsem se oficiálně zase přelutil, borci. Hej, nemáte někdo prodloužený zásobník nebo quick draw? Ne. Pro koně navíc. Bude tady jen nasraný. My jsou šípy. Možná někomu čtvrkové zkou dát. Ty nechceš obým mít za osmičku? Já co? Mám dva, vole. A jo. Jel někdo? Já bych si ho vzal klidně a teklo vydám 8. Turci, co máš? Cože, co chceš? Ale ty máš to, že? Aha, to nic. On má jen 16, takže na to nedáš. Že jsi až prděl, ne vole? Ty jsi to zavřel a já jsem prošel normálně. Já jsem prošel dveřma normálně. To nechápu, jak jsi vole udělal. Cheater, já, vole. Ne, já jsem prošel, normálně jsem prošel dveřma. Já jsem šel, ty jsi zavřel a já jsem si ma ještě prošel, když by už se zavřeli. Naposledy, příště tě nahlásím. Tady je holograf, jestli někdo chcete. Ty vole, tlumič na AR-ko, výborně. Dvojková vest, helmu spíš, jo. Nechcete někdo flash hider? Na AR-ko? Co? Jo. To je Thompsonu. Kde se ješ, muziku? se nevyhodil? Já nemám ani granát, vole. Tak ubohé loot, vole, zas. Bez skopu, pičo, na takové mapě by měl být na každý. Já už jenom máš čtvrkové. Ti tady říkám půl hodiny. To jsem. Jak to nadáváš. Já jsem půl slyšel jenom po něm, vole, žvanit, vole. Jak nikdo nechce osmičkové. Ty jenom brbleš, vole, já to se divíš, vole. To je zase na dneska, vole. Vole, já už jsem zvyklý z práce jenom nadávat, vole, to se nezdá. Ty nejsi v práci, vole. No, je to podobný tady. Co tady hukudva? Tady třikrát, čtyřikrát hlásím, jak se nejdou čtvrkové sklo. Jo, no, ještě to tady rozebíráme, vole. A... No, tak tě vole přebyl kůň, protože kvůli dva nebo osmičko. Ne, jsem řekl, že to, ale pak jsem říkal, že ho nechci, protože ty máš M-ku a na M-ku nedáš 8. Ne, to je přesná. Vidím, jdem k těm barákům a nás vyndají, uvidíte. Kurci! Běží bez té zbraně, ale by tam byl první u toho lootu, vole. Já vždycky běhám bez zbraně. Bochu, proč jdeš zase za mnou? Tak já nevím, vole. Kdyby tady někdo byl, takže ho vyndáme společně. Můžu dát flash hider. Jistě, jo. Flash hider na AR. Ochu, on mi zase bral náboje, jo. Nesebral, ochu, nic jsem ti nevzal tady. Nic. Ani jednu věc. Tady je 416 s nábojama, vole. Já si vezmu. To byl rozšířený zásobník, no. Ale to je tady flash hider. Jestli ho nechceš deklo, já si ho vezmu. Vem. Ok. Já to ti si vezmu. Já si ho vezmu na automat. Já vyhážu tady se... Sedmičkový náboj, nechcete nikdo? Je jich tady asi 300. Au. Jsou tady sedmičkový, kdybyste chtěli. Jsou sedmičkový, jo. Na, náboj. Vojková helma nebyla tady, nevíte? Nic neviděl jsem domů. Už jsem předtím viděl.
Ochu, já ho mám furt za sebou jak ocáska. Furt gasem hnutám je za mnou. To jste modrý, jsme nelutli. No právě, vole. Tady už někdo byl, ten byl otevřený dveře z druhé strany. Ten si vezmu ten korgrip. No myš na SMGčko. Oni tady hážu dušaj granáty, vole. Tož hajder na AR-ko někdo? Byl na střeše, tady na tom baráku. Nemáte někdo pažbisko? Ochu, proč furt jdej za mnou, vole? Já hledám pažbu. Bylo tam jedno, byla to pažba v T-Vex, tam lutil tu M416. Jo? Půjdem někam nebo tady budem prolítat, vole, z místa na místo, vole. Tady jsme v zóně, abych počkal. Je tady je pažbisko, výborně. Excelentně. To je krásné, mám dvě M-ky. Dvě M416 v ruce. Jedno se skoupem a jedno s redotem na blízko. Ty nemají šanci, ty co nejak vybavené. Oh, jo, oni dušaj, oni tady háží. Vole ty, muzik, vole. Ty nemůžeš ven, že? Piča. Kule, co to tady luplo? Ochu, vole. Piča, ty se tady vyskočím, vole. No vole, nic nevidím, vole. Maka, někdo to něco tady lupé, vole. Aha, to bylo z týho po mně, kurva, já nic nevidím, vole, ten co tady lupé, vole. No, z 80 někde tam ze zadu. Se nepovraždili navzájem. Já jim tam háš se stuny, vole, do toho. Píčo, proč nemůžu jít? Ty vole, mi to portuje hovado. Tady ne, vůbec, to střílí. Vůbec se nevidím, vole. Jo, to je tady má, vole. Já jdu pryč, co to tady, vole. Na žluté, vole. Jo. Na žluté. Jo, borci tam jsou. Oni jsou až tým baráku tam úplně vzadu, vole. No však jen tam stojí, vole, úplně, no, stále jít teď. Vidím hovno. Vůbec. Jsem se tady bude to vyrušené. Jo, chu, na to mám seru, na takovou dálku se zvám. Ježiš, on, já nemůžu projít, on zase už se tady nasomruje. On fakt jenom prostě co může, tak zavazí, vole. Já je nevidím, ty borce. A tým baráku vele velký. To jo, vole, ale kde přesně? Ochu, já mám ten sniper, ale já nevím, já ne. Plitva nábojem a co zóna, musíme do zóny. Normálně bych šel do zóny, vole, srad na ně. Adios amigos. Aba. Až půjdou za náma, vole, tak je vyčutnáme. Jo. Nebo oni nás. To spíš, no. Chod, ty vole, ty máš štěstí, že mě nezabili skrz to okno, vole, jak mi tam hodil ten granát, abych tě zabil pak, vole. Pak, vole, já bych tě rozstřílil na cucky, vole. To byl ten. Stun. A fakt je to, fakt jsi to koupil, jo? Fakt jsi neviděl, jo? To je pro názor rozeběhnout, ale tady. No nekopil naštěstí, oku, ale vylítalo to tam těsně kolem mě. Piče, co to dělá ze stahra? Co tam dotčíš tak? Ta zóna už je hodně malá.
Ano, chceš ten osmičkový for, nebo chceš čtverkový radši? Čtverkový. Vyměníme. Okej. Okay. Už si tak ličkuješ, ty vole. Abych nestál na jedném místě. Jo? Tak prostě nebudu stát na jedném místě. A co ty máš za zbraň? 416. To je asi nejlepší zbraň. Je, teď momentálně to prostě nejlepší zbraň. M4 nebo M16? M416. Ne M16, ale M4. Máš kompenzátor na to. Máš tou pažbu. No však jo, M4, no. Kde jsou ti cucáci, ale ne, no. Vole, on se... Co? Ty tady lehne jako peček a lidi, vole. Takový usmejko, vole, to ne, vole. Ty neznáte snejkování. To je pojem tady v té hře. Máme dobře zónu. Tam šli, jo, to šli někam tam, vole, na 300... Někam, vole, nebo kam. A už je vidím. Jo, na 75. A ta fakt nahodil snake, jo? Ještě další, dva jim jdou dozad. Tři. Jim jdou dozad ještě týpci. Já nevím prostě, já toho frajera můžu střílet jak chcou a to prostě nedou. Zvládně nebo někdo. Já nevím, ty píčo. To je, vole, krása, furt střílím do země, vole. Jo, knokl jsem borce. Budu dát headshot. Vy stejně musíte za náma, to by zvedlo. Piče se jdou zvedat, vole. Kurva, tak nebo měl ani kýho do piči. Máte někdo zelený, vole, já jsem si to všechno vystřílel. Zasknoklej ten frajer tam. Zero na to, vole, ty náboj vystřílí. Knock, knockl jsem ho. Nice. Je za zónou, takže v piči. To nerozdechá už. Kio, kio. Hej, oši, mám už jenom 30 nábojů, vole, dáte mě please někdo? Já taky nemám právě. Ale poslední jeden v tým, baráku, že? Jo. Já vám můžu dát 30 a 30, vole. Tak jo. Čo, on to všechno pobere, vole. No. Máte energetán někdo? Jo, mám, to co mě ti dám. Ty máte dva, si je rozeberte. Já mám, dobrý. No tak já si je nechám teda.
ten kill jsem tam dal, vole. A bylo to porod, teda to vystřílet, ty vole. No jo, já jsem vypadal tak stopku náboju. No já taky no, tak kill no. Ty kill. Nevím, já někde jsem už tam bere furt náboje. Tři zásobníky, dobře lůžu. Já jsem jim měl 300, vole. Ty co někdo po mě střílí, vole. Tady za kopeček. To je ten asi borec, co tam s tam má to prostě pecí. No dole někdo musí být v těch barákách. Jasně, má. Ještě 6 lidí, ale. Taková ubrbelená hra, vole. 6, 7, ne? 6? Jo, 7 vlastně, jo. Já zase budu muset běžet tak otevřeně, ty. Pojďte k zóně už. Tam jsou borci na 150. Proskočil oknem teďka. Jo, na 150 jsou ty dvě věžičky, jak to má, tak tam jsou typci. Minimálně jeden tam skočil do okna. Ty vole, tady není žádný krytí nikde. Tady. Na balkoně je týpek tady. Na stopade. Česká, jesko, fuj. Pacha na záda. Asi někdo už. No fam. Ty píšo, ty záda, vole, už. Na ní záda, to jsou z toho baráku střílí borec. No. Výborně. Asi. Helmu mi dal do píče. Kuchu, dostal to do hlavy, vole, musel. Abych to tady vydržel, tu jo, zónu. Jo, tady jo, asi jo. Ale aby nám nešli z vrchu ještě, víš? Ten borec je tak roztřískané tady, co tam furt v okně čumí, vole. Vylez z balkonek, ty buzerante. Další zjím toho dozadu, ze 185 ze zadu. Ale tam podle mě solo ten frajer. Já se taky myslím. Zastřelím do země, vole. To je chuta, vole, hra je tak vypatlaná. Jo, jasný, ne, na první výstřel mě tref, vole, buziku, vole. Ochu! Piča, vole! Dej si lékárnu. Místo pičování. Já na něho vidím, vole, a furt střelím do země, vole, a on mě trefuje, ochu. Toto si pak, vole, není normální hra, toto. Buzerace, vole. Baráku prostě furt. Piču, odkud? Baráku furt! Bože. Vidím toho borca tam. Já taky ne. Já taky nevidím. Jo, prostě vole. Musíte se za chvíli jít, jo? Aha. Nádhera. Snad teď budu hrubat mezi sebou, podle mě. Však, jak to se hrubu. Měli by být všichni u těch baráků tam někde.
na plný kotel energetiáku. Co mi tam chtěl obdat jeden granátek pěkně. Jdu tady k těm staníkům. Tak, konec baráku. Dobrý. Bo musí jít za náma, ne? Nebo ne vlastně? Zas budou snejci, vole, by. Kde je hlaste? Čo, Borec na střeše si tam plazil, vole, chud osobu z nich. Že prej snejci budou. Ale na střeše se plazil. Já nesu v zóně, aha. Dušiko, ty jdeš na vlastní pěst? Cipli v té zóně jako. No já půl vidím 8 lidí, že? Ne, ne oni jsou knoknutí v té zóně vlastně. Ale. Tak kolik je lidí ještě? Tři v zóně jsou knoknutí? No za tím traktorem, za těma traktorama je Borec z plotu. Je furt v tým baráku ten jeden, vole. Ty borci budou v prdeli tam v tým baráku. Piča grána mi sem letí, ho. Já nikoho nevidím, vole, už. Děláš si cecky, když jsem ho strefil do palice. Se ke mně, zkus dojít ke mně. No, já to asi nedám, ale. A kde by jo, dušíku? No oni v tým baráku, oni jsou mrtví tam teď posledně. Nice. Nice. Ty vole, dobře. Takový jeden kill tady prostě. Já taky jeden, no ale dobré. To je dobrý. Je zabila zóna, ne? Nebo něco? Já si to podělám na kotel. A je zabila zóna, ne, dušíku? No nějak jo, oni museli vyběhnout a je to po... Oni byli prostě... Oni byli prostě uzamknutí v tým baráku prostě, oni tam byli skřípnutí, oni museli přes zónu. Jinak, no a takhle oni prostě chcipli na to. Ale Borec bez helmy, víš, jak si tam vyskočí na mě, ne? A ty mu prostě střílíš do ty palice a on tě prostě... Ale ne, on knokne tebe, jo. No, klasika.